den, vítám vás v Kralupech nad Vltavou Minicích. Dneska vám tady chci ukázat řadový rodinný dům z garáží. Pojďte se podívat dovnitř. Možná si řeknete, je to jen řadovka, jenže tenhle dům vás překvapí. Má parkovací stání, garáž, prádelnu, velký obývací pokoj se vstupem na terasu, zahrádku, kde si můžete užívat výřivku, posedět s přáteli nebo grilovat. Na obývací pokoj navazuje prostorná kuchyň s jídelním koutem a s balkonem do ulice. Pod kroví jsou pak dva pokoje se společným balkonem a s výhledem na zahradu, ložnice, koupelna se sprchovým koutem a samostatná toaleta. Dům má elektrické podlahové vytápění v kombinaci s infrapanely a příjemným bonusem je i centrální vysavač nebo domácí alarm. Co na to říkáte? Líbí se vám tenhle dům? Pak se na vás budu těšit na prohlídce.